Dobré ráno, vážení a milí přátelé. Jmenuji se Martina Viktorie Kopecká a jsem farářkou církve Československé husitské. Ráda bych s vámi sdílela několik svých úvah na téma krok ke změně. Zároveň se vám tímto omlouvám, že jsem neučinila krok směrem k vám a zůstala jsem ve svém domácím prostředí. Jsem po operaci a ještě v procesu rehabilitace, tak vám děkuji za pochopení. Svoje myšlenky a úvahy jsem doplnila několika biblickými citacemi a zvolila jsem překlad a verzi Bible 21. 5. března jsme popeleční středou vkročili do postní doby. Před námi se odvíjí 40denní pouť a ptá se nás, jakým způsobem po ní letos půjdeme. Odkud vycházíme, co si přinášíme a neseme sebou. Časem zjistíme, koho na cestě potkáme, zdali zabloudíme, anebo něco ztratíme. Všechno to, co vyhodnocujeme jako dobré anebo špatné, má nějaký svůj význam. Tohle jsou slova z žalmu 37. Kroky člověka Hospodin potvrzuje, když jeho cestu schvaluje. I kdyby zakolísal, přece neupadne, Hospodin za ruku drží jej. Jednoslabičné a jednoduché slovo. Krok. Jedna noha před druhou, opravdu žádná věda. A přece, když se nad tím zamyslíme, každý krok je vlastně řízený pád. Na krátkou chvíli jsme v nejistotě, balancujeme na jedné noze, než se druhá dotkne země. A pokud bychom váhali příliš dlouho, tak nás místo chůze čeká pád. Chůze je vlastně odvaha v pohybu. Každý z nás má svůj vlastní rytmus, svůj osobitý krok. Možná i podle něj poznáte své blízké ještě mnohem dřív, než zahlédnete jejich tvář. Chůze je jako podpis, je jedinečná. A přesně tak je to i se změnou. Když nad ní moc dlouho dumáme, zůstáváme stát na místě. Čím víc ji analyzujeme, tím víc nás svazuje strach. Má to smysl? Co když se věci pokazí? Co když se pohnou a rozpadne se celý systém? Když se Hospodinu líbí něčí cesty, i jeho nepřátele s ním usmíří. Lepší je málo se spravedlností, než ohromné zisky z bezpráví. Člověk přemítá v srdci o své cestě, jeho kroky však řídí Hospodin. V teologii je krok symbolem důvěry. Vykročit znamená uvěřit, že nás něco ponese dál. Pamatujete na Petra, který viděl kráčet Ježíše po vodě? Rozhodl se, že to také zkusí a ono to šlo. Tedy do chvíle, než si uvědomil, co to vlastně dělá. Najednou mu to připadalo nemožné, začal svoje konání analyzovat, pochybovat, už byl ve vodě. Víra není jen myšlenkový koncept, je to pohyb. Když v něco věřím, měla bych podle toho jednat. Když věřím v dobrotu, neměla by zůstat jen v mých představách, ale i v mých činech a slovech. Když věřím v lásku, měla by být vidět v tom, jak se chovám, druhým i k sobě. A pokud věřím, že má něco smysl, nestačí o tom jenom mluvit. Musím se hnout, musím vykročit, musím udělat první krok. Z psychologického hlediska je změna jednou z nejtěžších věcí, které se nám v životě dějí. Náš lidský mozek nemá změny moc rád. Máme rádi jistotu a předvídatelnost. Udržují nás v klidu a šetří i naši energii. Když se objeví něco nového, mozek spustí poplach. Ne proto, že by každá změna byla špatná. Na některé změny se doslova těšíme, ale každá změna znamená nejistotu, je zdrojem určitého stresu. Náš mozek se změnám brání tím, že nás drží ve starých vzorcích. Možná i proto se někdy přes dobré úmysly zas a znova vracíme k tomu, co je nám známé, i když bychom uměli jít jinudy nebo bychom se měli rozhodnout pro jiné řešení. Ale právě tady přichází na řadu schopnost adaptace, která se říká neuroplasticita. Když změnu rozdělíme na malé kroky, mozek si na ní postupně zvykne a přestane ji brát jako hrozbu. Třeba když máme přejít horskou řeku po vratkých kamenech, nemůžeme se soustředit na celou řeku, ale na další kámen před námi.
Vcházejte těsnou branou. Prostorná brána a široká cesta vede do záhuby a kdekdo tudy kráčí. Těsná brána a úzká cesta však vede k životu a málo kdo ji nachází. Docela oprávněně, kdy máme v životě pocit, že jsme jenom kapka v oceánu. A že to malé dobro, které je v našich silách, nakonec příliš nezmění. A možná se nám opravdu nechce jít tou složitější cestou, která si toho od nás tolik žádá. Ale naše kroky mají mnohem větší dopad, než si myslíme. Podívejme se třeba na dominový efekt. Možná jste někdy viděli videa, kde spadne jedna malá kostka a potom se řítí řady dalších. To se děje i ve společnosti. Každý dobrý krok, který uděláme, může spustit řetězovou reakci dobra. Postní doba je vlastně docela ideální čas k praktickému duchovnímu životu. Má pomyslné 3 nožičky. První je modlitba. Pro někoho to bude prostor pro ticho, pro jiného meditace, pro jiného formulování prozeb, tužeb, přání nebo i poděkování. Druhá je půst. V té oblasti je mnoho, co si odpustit nebo toho, do čeho se konečně pustit, přestože to už dlouho odkládáme. A třetí pomyslnou nožičkou je výzva k dobročinnosti, k dobrým skutkům. Rozdělit se od svůj nadbytek, pomoci někomu druhému, bez toho, aniž bychom čekali protislužbu. A tak každý krok, který uděláme, je součástí mnohem většího pohybu. Nejdeme cestou sami, je nás víc. Vážení a milí přátelé, já jsem pro vás ještě před několika dny měla jiný závěr této své krátké ranní úvahy. Ale naznala jsem, že příliš poučuju poučené, že mluvím o banalitách, že mluvím příliš samozřejmě o věcech, které asi dobře znáte. Je mi jasné, že všichni víte, že musíme zodpovědně kráčet po cestě životem, dívat se nejenom pod nohy, ale taky kolem sebe a někdy také zvednout hlavu. Že je nakonec i ta proměna, změna, určitá metamorfóza nutná, že je to součást našeho života. A dneska v neděli oslavujeme v naší církvi neděli proměnění Páně. Je to poslední neděle před začátkem postní doby a je to chvíle, kterou popisuje Lukášovo evangelium a jeho 9. kapitola, kdy Ježíš vychází nahoru, aby se tam modlil. Najednou se zjevují Mojžíš a Eliáš. Ta chvíle je na Ježíšovi znát. On září. Tak je ta modlitba, to všechny okolnosti, které se dějí tím, co ho nakonec proměňuje, co ho dovede možná i k samotnému uvědomování, že je potřeba dokonat cestu v Jeruzalémě a všechny ty události, které potom známe z velikonočního příběhu. No a den dřív, včera, v sobotu 1. března, jsem sloužila svátostí manželství. Do kostela svatého Mikuláše přišli 2 snoubenci, Ondřej a Veronika, a slibovali si lásku a věrnost a také úctu na celý život. A já jsem si v tu chvíli uvědomila, že krok ke změně je prostě někdy potřeba udělat. Že se my lidé častokrát rozmýšlíme, zvažujeme možnosti pro a proti, že někdy možná také z opatrnosti stojíme na místě nebo dokonce couvneme. A tak vám všem chci popřát, abyste se nebáli ten krok dopředu udělat. Abyste ho udělali s důvěrou, že na cestě nejdete sami, že okolo sebe máte své blízké, ale také ty, kteří sedí právě teď v tuto chvíli v sále a jsou pro vás třeba inspirujícími osobnostmi. Přeju vám, aby každý krok, který provedete ve smyslu změny a určitého vývoje situace, byl k dobru vám, ale také celé naší společnosti. A ta vás moc potřebuje. Mějte se moc pěkně, držím vám palce, užijte si tento den, načerpejte, odpočíňte si a nezapomeňte se radovat. Mějte se moc hezky. Naschledanou.